insomma, non vedo là. A co, jako máme nejlepší landing, jestli jim, ale jim přepne a půjdou tam, já beru to tako. Jo. Dead, na kosem ho, haha, to je píčus. Ha! Mě vyběhl. Bričo. Jak je ta kocka? Čekej. A tady. Za mě mám kouš. Bacha je nahoře. Mám nula matra. Skáče tam jak nejba, ne? Já nemám matra, tak je. Já? Zas to štěl. Píč, je kam on je zajebe, prostě. Bacha, na střeše. Čekaj, tak to nemohli být. Ale co jsem padal? Však tady byly dvě dva. Já spokluji ty minička, tak jo. Midas dostal, nevím, 82. Uh-huh. 20 došel do toho druhé. Jde nahoru ten jeden. Má white Midas, knock. Pěstě. Narazil jsem ho. A já ho nevidím. Jo, nice. Jsi v mainu dala? Já dala v mainu. A to co se tam děje do píči. Tady jsou. Jdem hra. Jde? No, co bylo kurva? Normálně mu vyjde držky. Mi dal hit tou tackou. Já nevím kde je kurva, aha to zohryval. Aha on má white. Však to byl god docela. Komu tu co jste? Komu on shockwave nul a shockwave nul do toho tvojeho shockwaveu a vyletěl vysoko jak svině. Čekni ho, čekni ho. Ok, komu, tak to bylo unlucky. Tak to co se mu stalo do píči. Mi zdálo, že to bylo nějak slabo, pošel se shockwave. To bylo ještě insane. Je v kosu. A ty tady dole? OK, tak jsem minul. Doufám, že se trefil Morexa. Je, tam je kameň. Ty zajebalo, nice. Máš štěstí, bro. Hej, tu je ten, tam je ten, za sniperkou. Levý a trefě. 105, ten jeho kámoš utíká. Má white. That. Ok, actual soft aim. Nech mě ten loot kunda. On má raketomet. Oh, no way. Zobrám tě šek wave, jasně. Já si vám. Můžeš vzít ten raketomet? Já mám 3 biggy zahodím. Na 5 raket. No, ale to je warf. Já mám 3 biggy a 6 miníček, jakoby. Tady ti tady přijde jako... A dozad. Jeden je na stromu, teda na schodu, na bridge, pičo, most. Ale dělej. No, pojď. Já jsem dal headshot ještě, ta aura je krekla. Okej. Okay. Predik na hlavu. Tacky. Má 52. Ty kundo, nahýluj se. Zet. Máš tu modrou takhle, jestli nemáš. Ej, GG's. Ej! Počkej, mám napad. Oh! Ty pičo! Jeď, ale rychle tam, až jsem snipe. No a čekaj v něm tam. A nebo střílej. Co děláš? Ježiš, měl jsem střílet do té spacey, vole. Nezabil to, aha. Nezabil, já jsem zabil někoho jinýho, že jo. No já tenhle, bounce pad.
spamovať, točím správa, ja ešte to tak. Dva majú 10. Tak. Čo? Môže nežiť, co dělá? Super, sa začne pít Big Shield, kámo. Tady sú splashe. Vajd. To si pochod na... Máš snipe. To by debil. Nemá. Ty vole, mne dojde na B zrovna. Kámo, kolik má? Dostal 52 zase. Debilko, ktorý spomne. Chilluj. Se healu, tady je strom, je blej, kurva. Bacha, tady jsou dvě dva kolem nás. A zničím ten strom, já nic nevidím. Mě ještě tady boxuje borac. Píčo někoho, no, tak god. Kamo, co dělá? O! No, já jsem nasil box, ne? 66. Fakt se zdrbí. Je na hit. Ježiš, cípni! Je na hit. To reálně. Ty píčo, tak to byl insane deep toho. To byl ink. Kdo to je? Neznám. To je ten soft tamer. Jsem mal vůbec. O! To píči. Tam nebo red ze zóny. Mandaloriana. Tady dostaj, pojď ty sirény. Marek si chilluj. Bacha, hele, wardka legit. Hej, před náma jsou sirény, dal jsem jedný totální beam. V tom briku jsou. Dostal beam znova. Knock. Ne! Kurva! Knock. Aha, počkej, já jsem zabil někoho jinýho. Ty pičo, kdyby mě najebal, kámo. Kde je ta shotgun? A, boxu. Tam jsou, další ještě. Tam jsou. Zajebal jsi sirény? Je nás, tam kempí v boxu. Ty pičo, proč jsem ho píkoval. Tady před náma jsou dva solaři. Už rotuje. Nice. Kde je ten druhej? To boxe pro něm. No scope? Má čuku, aim. Kurva. Nice. Last solo před náma v zóně. Pojď mu však vej... Můžem mu však vejvnout do boxu, jestli máš. Nemám. No, lucky. On má pickaxe jak se jmenuje. Jdeme ho skup. No, tak to nevím, no. Oh, 105. No way, okay, jsi insane, bro. Je kreklej, pojď ho pickaxenout. Zkus ho boxnout. Ježiš. OK. Ježiš, tam musí být med jak svině. GG bro, ty pičo, ale jaký aim mám, kámo, s tím arkem.